Lidi, video Jsem pirát silnic byl fakt obrovský krok vedle. Jsem teď strašně moc tlačený do vydávání videí, furt překonávat čísla, tohle video je půl roku starý a to je masakr, protože vůbec nikdy vyjít pak nemělo, ale jak jsem pryč, tak prostě vyšlo a já jsem ho ani celý pořádně neskontroloval a je to fakt masakr. Teď když na to koukám zpětně, tak jsem musel okamžitě smazat. Moc se vám omlouvám, bylo to nezodpovědný vůči ostatním, nebezpečný, blbej příklad samozřejmě. Všechno, co jste psali, všude mě do komentářů dává smysl. Já se vám za to moc omlouvám, že takový video jste museli vidět, že vyšlo. A ještě bych vám chtěl říct něco o hračkářství, jak jsme vlastně nakupovali šíleně hračky, tak celou dobu můj nápad prvotní byl ten, udělat opět jako pokračování mý série nějaký šílený nákupy. Tak jsem řekl OK, vy jste nám psali různý nápady, říkám hračky, to zní fajn, mohli bychom se vrátit do dětských let. A pak jsme si řekli s Jurou, no a co uděláme s těma všema hračkama, k čemu nám asi tak budou. Tak mě právě, už nevím koho, jestli mě nebo bráchu napadlo, hele, dáme je do dětských domovů, do nemocnic a někam, kde to někdo využije, děcka a tak. Tak jsme se rozhodli, obepsal jsem hodně mailů všude možně do hračkářství a pak jsme se domluvili právě s tím hračkářstvím, který můžete vidět ve videích, že uděláme takovou kooperaci, kde my tam můžeme nakoupit, oni nám to pak stornujou ten nákup, my ty hračky pak využijeme a dáme je na dobrou věc a rozhodně jsem to za placenou propagaci nepovažoval, moje chyba. Odteď všechny spolupráce placený budu označovat, ať máte přehled a víte o tom, co se děje, ať nejste klamaný a z mé strany podváděný, abyste měli přehled, jaký věci, za které věci jsem dostal zaplaceno, za který ne. A ještě jednou se vám moc omlouvám za ten chaos a musel se to takhle semlít zrovna v dobu, kdy jsem pryč, kdy jsem tady v Africe a kdy je předvánoční chaos a jsem rád vůbec, že dejchám. Je toho na mě teď strašně moc, obrovský velký tlak a ani jsem si neuvědomil, jak velký čísla mám a kolik lidí tím můžu ovlivnit a že ty odběratelé jsou skuteční lidi. Tím chci říct, že mám obrovskou zodpovědnost za to, co tvořím. Mně to fakt vůbec nedošlo a jsem prostě malej, nebo malej taky, ale jsem mladej a strašný magor, to bych vám chtěl říct. Prostě takovej přirozeně jsem, na to, kolik mi je, tak rozhodně se tak nechovám a musím si uvědomit víc, co můžu vypouštět ven z mých nápadů a co ne. Protože všechno to jsou prostě nápady, které mě takhle napadnou a říkám, jo, jdem to natočit, bude sranda, lidi se pobaví. Od malička jsem chtěl překvapovat až šokovat lidi, dělal jsem to rád, byl jsem třídní šašek už prostě na základce v první třídě a pak dál. Takže jsem vám jenom chtěl říct, že se vám omlouvám a že takovej prostě jsem a některé věci fakt jsou přešlap přes čáru a to auto, ta šílená jízda byla jedno z těch věcí, kdy jsem rozhodně tohle ven pouštět neměl, takže se vám ještě jednou omlouvám a veselý Vánoce. Tady právě vydal na YouTube omluvu. Za to jako všechno, co se vlastně stalo, jo. A já mu to nevěřím. Já jsem nikdy nevěřil, že tohle řeknu. Ale mě už snad ani nevadí, že tady jel 250 na dálnici. Mě už snad ani nevadí, že dělá, že nakoupil nějaký hračky v bambuli a že je přitom nenakoupil, že je dostal, že to byla spolupráce nebo nevím co. Ale mě absolutně nejvíc na tom děsí ty sfanatizovaný děti v těch komentářích. To mně jako přijde úplně jako extrémní. Podívejte se na tu omluvu, co vydal tady a podívejte se na ty komentáře tam. To mě jako ultra děsí tohle. Já bych chtěl jenom ještě hodně rychle poděkovat všem lidem, kteří mi psali zprávy, kteří mi psali komentáře superový a podobně, kde mi vyjadřují nějakou podporu nebo kde se mnou souhlasí s tím názorem a jsem za to hrozně moc rád. Zjistil jsem, že mě sleduje fakt ohromný množství rozumných super lidí a jsem za to strašně moc rád. Je to pro mě hrozně příjemný zjištění, že je tolik rozumných a chytrých a fajn lidí na českém YouTube, takže moc díky všem, mějte se fajn, užijte si Vánoce.